Dorostenci VHK Robe Vsetín mají za sebou poslední letošní zápasový víkend. V sobotním utkání hostili PZ Kladno. Tým domácích byl doplněn o hráče 9. třídy a 3 body proti Kladnu tak byly povinnost. Valaši v přesvědčivém výkonu přehráli svého soupeře 7-1. O 4 branky se zasloužil Filip Vlk, 2 trefy zaznamenal Tobiáš Ostrčil. Nedělní utkání slibovalo velkou bitvu, na Lapač dorazili Karlovy Vary. I v tomto zápasu ukázali zelenožlutí své kvality a svého soupeře zdolali 7-4.